No co, Kremajdle? Ale pak to všechno lepí. Já bych to hodil. Já bych tak to. A je to prostě ono, co bude platit. A pak to nikdo nepřečte, víš? Ale... No a kdyby to přijde na to tak a tak. Co jsi koupil? Koupil jsem pivo. Bylo tak. Chci mluvit věci, když tomu, to je smutné, co už to měl ještě říkat. To je jako sranda. Jo, na nějakou kolej? To je jedno, na kterou. Tak, budem?
Matějo, na zdraví. To je vůně.